Vítězi na trati povedení trojka Intriga, nyní zvnějšku se do vedení dostala Amazonka a také po poměrně pomalém startu se dopředu propracovala Jason Ford, už je na druhé příčce a stahuje i nástup do velcí Amazonky, ale do cíle to nestačí, takže pořadí 2-1 a 3, počkáme si na časy, připravují se první detekty psy. Jalisco, Avatar, Bolt a Triton a také bych číslo 6, Jaguar, Merlin a bych číslo 7.